Devil's Crash je hra na PC Engine, kterou právě spouštím. A nestlumil jsem si to. Ještě si přesunu okno, tak. Takže co to tady máme? Z roku 90 něco. Máme tam krvavý oko. Začne nějaký intro, nebo jak to tady bude? Zatím... Aha, to je pinball. Tenhle vypadá zrovna vymakaně. No tak to tady žádný intro nebude, takže já můžu začít rovnou hrát. Dáme si to pro jednoho, rychlý nebo pomalý? Dáme si rychlý, když je to tam předvolený. Nová hra. Tak co, takže čím se to natahuje? Druhým tlačítkem, ale já ještě neovládám páčky, se mi nezdá. A sakra, máme tady problém. Já ovládám pravou páčku levým tlačítkem. To není úplně nejlepší. Já budu mačkat si obě takhle najednou. Abych se nemusel rozhodovat obráceně, tak se budu rozhodovat, že máčknu obě. Ne. Hele, on mi to slezlo sem, to je dobrý. Je to i více patrový. Můžu rozmlátit tu hlavu. Asi nemůžu, ale můžu tady zabít ty kostlivce. To už jsem myslel, že propadne. No tak to propadlo teď, když jsem to nemyslel. Tady chodí zase nějaký příšerky. Vypadá to docela propracovaně teda. A to hodně. Ale tam už mi svítí nějaká desítka. Nějaký bonus. Kdybych zabil všechny kostlivce, ale já jsem to hodil do hlavy. O, něco jsem tam rozmlátil a přišel velký. No tak to je pěkný. Já osvobozuju ženskou. Už jej vidí do ksichtu. Už tam mám dvacku. A už jsem mrtvej. No, lepka se mi tamhle chychtá. Což to natáhnu takhle málo. Tak, taky dobrý. Ale ty bonusy, tu dvacku tady furt mám. Ježíš, říkal jsem oba najednou, že budu dělat. Něco jsem tamhle rozbil, nějaký vajíčko. Ne. Neříkejte mi, že konec. No proto. Dole se mi objevily nějaký pentagramy, jestli teda. To nebyly celou dobu a já jsem je nezačal vidět teprv. A sakra, to už jsem přehnal s tou ženskou. Teďka jsem ji úplně nějak rozmydlil. Že by už víc rozbít nešla. To se mi nezdá. Ne, pentagram mi to sežral a zachránil mě. O, mě posune úplně nahoru, tady jsem ještě nebyl. Tam jsou nějaký druidové v prostředku. Tak je můžu zničit. No, tomu říkám pořádně promakaná herní deska, nebo jak se tomu říká. Tam jsou všude různě vchody a já tady trefuju jenom druidy. Všechny jsem vymlátil. Přišli noví a tam ještě je druhá lepka. Zelený tentokrát. Mění barvu. Ne, já jsem to vytáhl ještě. Hele, lepky, ale ty jsi tam do prčic. No, dvířka jsem zase rozbil. Už tam mám bonus 40. Je tam přišel nějaký rytíř. Ne. No, škoda. Do lepky dostal zásah. Tak, už jsem zase vejš. Tady je to bezpečnější. Když to spadne, tak ještě není po mně. Jako tady dole. Ale to už je. Tohle je nejhorší, když to spadne takhle k tím krajem. No, lepka se směje, teď už je asi po mně. Bohužel. Bonusy. Ty mě teďka nezajímají. Když jsi chtěl dostat daleko v tomhle. Poslední šance. 400. Si vylosuju jenom body, jo. Jsem chtěl život. Tak se můžu podepsat.
Moje skóre, to je pěkný. Čína, jsem podíval, tak se to tady ovládá vůbec. No, toho jsem se bál. X, C, V, B, N, M. 6 tlačítek. Enter, Shift. No, ale nic z toho nic nedělalo. Tak nevím. Ale to nevadí. Teda pro jednoho. Tohle bylo rychlý, mně to přišlo jak normální. A zajímalo by mě, jestli je tam jenom tenhle jeden stůl. A nebo jestli se dá dostat potom ještě do nějakých. On je teda docela promakaný, takže bych se nedivil, kdyby ne. Pane bože, no to si ze mě děláte srandu. Jedno vajíčko jsem rozstřelil tamhle nalevo. To ani nestíhám sledovat. No tady ta ženská je stmavnutá. Teď už svítí růžově, ale zavřený oči. Jsem byl asi v maximu, protože co se tý ženský týká. Mačkat voba. Voba. Že byla nějaká vykvetlá a dál už se mi zdálo, že to už nic nedělá. No a ještě tak vědět, jako čím jsem to udělal. Protože když se do ní bourá, tak nic. Kosti. Jo, já musím se trefit takhle tady do toho pentagramu. Jasně, už to chápu. Ale ona chcípla na dvakrát. Takže už je vykvetlá. A teď, když se trefím do toho pentagramu, to trefování je teda trošku horší. Protože já to chci takhle nasměrovat a ono se mi to nedaří, i když podle mě by to mělo letět správným směrem. Ta fyzika není úplně fyzika. No to bylo se něco lítá, ale ono se mi to vrátilo, dobrý. To je ženskou to naklepe, to je dobrý, ale já bych chtěl ještě do toho pentagramu se trefit, jestli ještě nějak vyklete víc. Ježiši, já se do toho netrfím vůbec, na tož... Takhle by to nešlo. Musím se vymluvit na nějaký lak, určitě tady zase bude. Zmizelo, tak teď jsem už trošku pocítil tu rychlost. Hele, do tajný chodby to jde, tak, hezky to tam vyžralo. Tam svítí nějaký dvě elektronky nahoře, nalevo. Ne, do pentagramu, něco se stalo, ne. Tam jsou ještě dvě lepky, já chci vystřílet všechny. Druidy už jsem vystřílel, oni je vyměnili, ale lepky ještě ne. No a oni se, mě tam zase objevil asi, už jsou zase mrtví, ale ty druhý lepky tam jsou pořád. No takže jde druhá várka. Druidů, tentokrát nejsou zelený, ale červený. Ale modrý, jsem změnil barvu. A tady mi bliká, že mám jet do nějaký té cesty. Možná tam, kde jsou rozsvícený dvě červené žárovky před tou zelenou šipkou. Jenže tam já se netrefím, že jo, tam mi překážejí ty druidové. No, teď? Já to něco. Nic to neudělalo, jenom to změnilo barvu druidů, to mi je jedno, jsou zase jiný. A teďka ty žárovky červený všude chcíply. A už mi to tam neukazuje, no, že tam mám jít. Ale, něco se stalo. Jaký speciální bonus. Druidové skáčou jako míčky gumové za krám. Bonus 180 tisíc nebo něco takového jsem tam viděl. No teď to spadlo tam, kde svítily dvě žárovky u toho a svítějí furt dál. A nic se nestalo vůbec. Ne, ne, hlavně nechci pnout. A potřebuji trefit tu ženskou. Nahoru, musím nahoru. Tohle je nahoru. To je opak nahoru. Už mám bonus krát 50, nebo ne, krát 7. 50 je krát 7. To už je konec, ježiši maria, zrovna mi to tak šlo. BP 100. Co to je BP 100? Score, SC a BP bonus point. 100. Jsem na prvním? Hele. Jenže, hele, už se, aha, já jsem se nezapisoval, tak proto jsem se nemohl zapsat. No jo, já myslím, že to ještě překonám. Vypadá to překonatelně, že to nebyla úplná halust, to jsem nahrál.
Milion 937 tisíc. Zatím se mi to líbí. Další pokus. Potřebuji tu ženskou sejmout. Úplně. Takže teďka je tmavá. Musím do těch pentagramů, no zase blbě. Tady jsou nějaký rakve místo těch odpinkávajících boků. Jednama a ty... Ne, to nejsou rakve, to jsou nějaký hlavy s očima. Hlavy draků. A oni mění barvu očí. Tamhle ta byla červená. To je asi ničím. A teď už jsem zase jinde, takže už na to nemůžu koukat. No už zase můžu. No, teď vypadá, že mají... Tenhle už je červený napravo. Trošku. Teď už je rozbitej červený. Teď už je úplně rozmácený. A teď vybouch a vyrojili si z toho nějaký potvory. A už je zase novej. No, škoda, jsem myslel, že se to bude ničit úplně. Že tady pak už nic nebude fungovat, on se zase obnoví. No, tahle ta lebka po mně kouká a taky bliká, vypadá, že jde zničit. Ale teď jsem se trefil, že s ženskou to nic nehlo. Jak to? Kam se teda mám trefit, do jakýho? No, už je světlejší. Tak tamhle ty kuličky nahoře, že bych měl vystřílet. No. Noví kostlivci vyhnali mě pryč. Jo, já jsem rozžavil tady tu věž. Něco z ní vylezlo. Se nedá sledovat, jak jsem už někde jinde. Rozžavená věž tam furt je. Lebka dostala zásah. No, do lebky. Ono se do ní dá bourat jenom ze strany. Dojem, jestli to vůbec zraňuje, jestli to něco dělá. Jako žaví se jí vlasy trochu. No teď jsem nestihl postřehnout, oni se tam nějak změnili ty kuličky. Už jsem po druhý rozbil tohle pádlo. Ne. Teď tam mám málo bodů. Tady mám krát 5 maximálně. A tam je krát 4, 3, 4. 2, 3, 4. Aha, ono když to nesvítí, tak to není. Já jsem myslel, že to u té 30 je krát 5. Takže já mám teprve krát 4. Ale to mě nezajímá. Zajímá tady to aktivování té ženské. Ono svítí šipka do té věže. Tam bych měl ještě jednou šoupnout kouli. Pane bože, takhle trapně. Dokonce jsem měl otevřený tam ty poční vrátka. Ona zase spí. Teď je jedno červené. Tamhle to měním. Ty koule mění barvu, když se do nich trefím. A k čemu to je? Netuším. No, teď by se, tohle by se nestalo, kdybych používal normálně levou pravou páčku. Protože já, jak jsem to zvedl, tak jsem tam udělal místo a ono to díky tomu spadlo dolů. Jenže to bych si musel předělat ovládání. A tím bych si to rozhasil se pro všechny ostatní hry. Takže já to asi přežiju takhle. Sakra. No, takže já nevím, jak jsem to udělal. Jak jsem tu ženskou schnil. Proč? No, měl otevřenou držku, ta lebka. Jsem se tam měl trefit a něco by se stalo. A zase jsem měl otevřený tamhle ten boční výlez. No, konec. Tak to bude málo teďka. A tady musím zjistit, co dělají všechny ty věci. To asi nikdy nezjistím, ale aspoň něco. A tohle nechápu, jako 600 bodů jsem si vylosoval. A jako, co? Už tady mám milion. Tak já se podepíšu. Ir. Tak. Jdeme na to znova. A teďka svítí ta šipka na tu věž taky. No, tak člověk musí hodně koukat a
Nech se kochat. Trefil jsem dva. A mě to říkám, protože tam nahoře, kolik jsem trefil těch kostlivců, tolik se rozsvítil červených žárovek, mám takový pocit. Že tam svítí tři. Teďka trefím kostlivce. Jo, ono jí to rozsvítí, když jí trefím dovnitř. Ale když trefím pentagram, tak bouchne. Jo, teďka ještě jiná. To jsem ještě neměl. Doufám, že pořád taková zůstane, že ji ještě přetočím někam dál. Jo, je modrá. Tak ještě pentagram. Do prčic, takhle trapně. Jsem myslel, že je po mně, ale pentagram mě zachránil dole. Jsem zase moc vysoko, jako dobrý, ale já nechci být tady nahoře. Hele, my jsou tady ty koule, oni mi to tady ucpali, já nemůžu spadnout dolů. Takže já ho tady bezpečně zabiju. Teď jsem zabil ty lebky, který jsem vždycky nemohl zabít. Už je červený. A bonus. A jiný bonus. Nějaký trolové v rytířský zbroji, no tak to jsem si toho užil. Dostal jsem 6000 bodů. Opravdu využitej bonus. To zase jo. No a už rovnou to propadne. Ženská dostane naklepáno. A teďka to rovnou zalomím. To zalomím. No, to jsem viděl už, jak to letělo, že to letí úplně mimo, že to nejde vybrat. Občas do těchto stolů, u těchto her jde ještě kopat ze strany. No nakonec. Ze strana nebo ze předu. A když do toho člověk kopne moc krát, tak pak mu přestane fungovat ovládání a ta kulička spadne normálně dolů. Ale to jsem nikdy nevyužíval právě kvůli tomu riziku a navíc to nemělo většinou na nic vliv. Že by to nějak pomohlo v té hře. No, takže ženskou jsem už zmodral. Určitě půjde ještě změnit nějakou barvu. Úplně vybouchnout asi nepůjde, což je škoda. No tak, teď jsem zabil jednoho. No, teď se probudí, když jsem ji takhle nafackoval. A zničil jsem jednoho, no, druhýho, třetího, takže už svítějí tři žárovky, čtvrtá. No, ještě nevím k čemu. Padalo přímo rovně dolů, s tím nemůžu nic dělat. No, a potom ještě potřebuji trefit lepce držku, až ji odevře. To se rozbilo tu bránu, on tam tudy někdo přijde a to je asi, nevím k čemu to je, ježíš, takhle trapně. No, protože to tu lepku nezabíjí, sakra, hlavně, že na to zírá. Tamhle ty vajce pod tím drakem, on tam, ten drak střeží nějaký zlato, tam vidím, že tam teče. Už mám zaplý dole tři pentagramy, takže mám ochranu proti umření. Už se mi bude hodit. Všechno tady chci vyzkoušet. Drakovo. Jak to, že to funguje i směrem nahoru? Drakovo zlato chci. No tak lepší než směrem dolů. Hele, koule jsou tam nacpaný, takže tady to všechno můžu vymlátit anebo dostat nějaký speciální bonus. Tam svítí jedna žárovka nahoře. Už svítí druhá. Teď se tady něco losuje. A to se losuje asi furt. Teď se to losuje rychlejiš. Co mám jako trefit během toho, co to svítí do toho portálu, jo? Asi ne. Teď jsem to odjel. Tam jsou nějaký 4 nebo 5 rytířů, který musím vybourat, aby se něco stalo. No to tady je věcí. Vymakaný teda. Co to? Je to nacuclo? Bonus. Jo, zase tenhle. Ten fotbal, nebo co to je. Tak jasně. Ani jsem nestihl zareagovat. No, by to stejně asi nepomohlo. Dobrý. Dobrý, no, až ze zhora až dolů. Nejlepší.
Ale jsem měl vpravo otevřený vrátka, že kdyby to šlo stranou, tak se to... To je konec. No, takhle by to nešlo. Já zkusím ten pomalej mod. To bude ale lamárna. Poslední šance, ten pitečný, nevím, co to má znamenat. Na co zapisu? No, tak pryč, rychle, další. Počkat, musím pomalu, když chci tady dát slow. Pomalej mod, to jsem teda zvědavý, jak se to změní. Klepe to stejně rychle. Jo, vypadá, že je to trošku pomalejší. Takže to bude asi jednodušší. Ale taky to bude trvat všechno... Jo, je to jednodušší. Dobrý, no. Tak to si to dám asi rychlejší. A tyhle ty koule jsou teda k čemu? Kromě toho, že občas mě tam zachraňujou. Takže mění barvy. Drakovy vejce. Sejmout. Jsem viděl, že se tam zase v té levý uličce zavřela přepážka, takže ani tou levou stranou asi nevypadnu. To je fajn, když se to může takhle zavírat. Tady žába, nebo co to je? Teď jsem nažhavil určitě věž. Bliká snad všechno, ale nevím, jestli to je jako dobrý, že to bliká. Až teď, když jsou tam ty portály, tak to bude asi lepší. Jsou nahoře, tady dole nejsou. Tak já jsem propad, nahoru se asi už jen tak nedostanu. Portál. Znova portál. Ženská schnila. Adle není moc hezká. Ta do modra byla lepší. Musím ještě jednou portál trefit. Naklepe. Předpokládám, že jí to naklepe. Čím... víc je zmutovaná, tak tím víc za to dostávám bodů. Ty tři kuličky asi něco udělají, když mají stejnou barvu, podle mě. No, dvě modrý. No, že moc neovlivním. No, sejmulo ho to. Jo, teď přišel nahoře ten rytíř z těch čtyř, co tam čekali. Mám takový pocit. A už je modrá. Co tam čeká ten rytíř na smrt, až ho trefím. Jo, tady až rozsvítím všechny žárovky, respektive vymlátím všechny tyhle kostlivce, tak se mi tady zvýší ta žárovka na 10, 20, 30. Ale nevím, co to znamená. Jo, zase jsou tam nějaký násobiče, ale nesvítěj ty násobiče, i když už tam mám 20. Trefil jsem jedno vajco, ono se z toho vylíhnul malý drak a uletěl. Dělal tady okružní jízdu. Já můžu trefovat i toho draka, on teď kablikal jeho hlava i jeho tělo. No jenže tam se nějak vůbec netrefuju. No to bylo vajco. Se naštvala, fouknul na mě v ohně. To by mi asi spálilo ten balón. Ne, já jsem zmáčknul jedním, sakra. On mi to sežral. Já jsem v drakovi. Už jsem mu zničil jednu hlavu. Vajíčka můžu ničit? Ne! Proč takhle blbě se to odstřelilo? No škoda, ale musím rychle pokračovat. Jsem tady něco se snažil... Jo, o všechno jsem se snažil. No tady ten rytíř připravený, chcípnul a jde další. Až tam dojdou, no, do rytíře, jak to, že ne? Toho měl sejmout. Až tam ti rytíři dojdou, tak se něco stane. Ej, je škoda, že to, že oni... No, když tady něco dojde, mám takový pocit, jako dole to pádlo vpravo, jak jsem zničil úplně. No, tak se to potom zase obnoví a jde to od začátku. Mě by se nic nebylo, kdyby se to zničilo a už to tam nebylo. Chápu, že by potom nešlo nahrát asi... No, vlastně je to jedno. Asi by nešlo nahrát větší skóre. Mám poslední míč. Zrovna to mám tak hezky rozehraný.
Je, takhle blbě. Já potřebuji nahoru, tady se bojím. No, no, tak. Tady ještě zmutovat ženskou. Už tam nastupuju. Jo, ona nějak zdračila. Je z ní nějaká dračice. Tak, hezky. Ne, dolů ne, nahoru, tak. Tady ještě jí zmutovat. Nedám pokoj, tamhle už tam mám zavřený ten portál doleva. A tady ty jsou ještě otevřený, že je tady moc kostlivců, já se tam stejně nedokážu trefit. Do prčic. Lepka nemá otevřenou držku, takže tam se trefat nemůžu. No, to bylo dobrý. Teď bych se do ní určitě trefil, do té lepky. Do držky. Nakonec ten pomalej mod mi opravdu pomáhá. Ježiši, ještě mi to dovolí, abych si to sám zkazil. Úplně trapně, to je konec, jo. Nula balů. Balové jsou vpravo. A BP 2600 bonus point si myslím, že to je. Jo, 2600 krát 61 krát 3. Zajímavý. 1 700 000. Poslední šance. Extra bal. Jak to? No tak nevím, kdy, jako proč, jak. Ale můžu hrát dál. Zmutovat ženskou ještě, to už není ženská ani. Dobrý, vrátilo se to. Ještě jednou do toho portálu. Takhle trapně, jak to, že mi to... Já mačkám jinou klávesu, ježiš, já jsem takový pako. Já jsem takový pako, jsem to mohl ještě zmutovat. To jsem toho nahrál teda, ten bonusový balón. Ani jsem se nepřekonal. No já nevím, jestli mám nechávat tu pomalou rychlost, ono je to zase pomalý, no. Ale... No tak teď jsem dal rychlou, no, tak nevadí. Nemusím se už teďka dohadovat, jakou rychlost tam mám dávat. Takže to padá rychle, to je jasný. No a kdybych vlez teďka do toho portálu, když ona ještě není probuzená, tak by se stalo co? Tak by se stalo tohle, jo. To se mi nějak nezdá. To se určitě stává v nějaký jiný situaci. No, každopádně bonus. No tohle to. 2700, jo. No to mi teda opravdu pomůže. No a ona furt spí. Kostlivec tam překážel. No, vajca? Jak to z toho nevylítli? Já jsem neměl zavřenou přepážku. A z toho teďka nevylítli ty... Co to je? Za co? No, nevylítli malí drakové. Ale jsem nahoře. Můžu tady něco zkoušet. Ale proč mi ty kuličky nepomohly? No, drak získal ránu. Ještě jedno vajco. Já už myslím, že na začátku někde jsem vystřelil všechny ty vajce. Oni se tam objeví znova. No, jsem prolítl tou věží. Nic se tam nestalo. A možná musím prolítnout víckrát, abych ji nažavil. Tam zase byly nějaký dveře. No, všechny zničený vajca. A ta lebka otevřela držku. Do držky. No, to bylo do rypáku, sakra. No, to bylo úplně vedle. Bylo do oka, znova do oka. Ne, já jsem měl ještě tady v prostředku nějaký blok, který mi pomáhal. Už zase jí sklaplo. Sakra. Bude nějaký speciální bonus. No a zase mám všechno vyresetovaný. No, tamhle rozbíjím ty dveře do toho portálu.
ti probudím. Ta zružověl jsem jí jenom. Teď je probuzená. A proč tamhle ty dveře do toho portálu byly zadělaný? Ještě jsou trošku. Ty ostatní ne. To vede jinam. To dělá něco jiného. No, jedno vajíco teprve. Kdybych nekoukal, kolik vajec tam je rozbitých, tak bych normálně hrál. To je konec. Ani milion jsem nenahrál. Nejde to nějak odmáčknout, tohleto zbytečný, zpomalovaný odčítání. Poslední šance. Něco tady vylosuju, nulu. Co? Nic. Nevím, podle čeho se to počítá. Bonus point tam byl 100, ale minule jsem vylosoval taky 100. A to není ono, že by mi to dalo ten bal. Extra bal. Snad nám teda pomalý. Lamácky. Bonus point. Jo, BP, kdo ví, co to je? 100. Nevím, co to je. To natáhnu, nažhavím, vystřelím. Tak to na tom nezáleží, jak to nažhavím. Nebo že se to nažaví. Čím víc to natáhnu, tím rychlejš to letí a to je všechno. Teď se to zavřelo, no. Toto nemohlo být zavřený předtím. Žáby dostali zásah a furt jdou. Zajímavý. No, oni mají dva životy. Odevřel jsem mu cestu, aby krásně prolez dolů. No, jedno vajíčko jsem zničil. Vystřelím to jenom tak málo. No, už jsem se obehrál. A jsem nahoře. Nic to neudělalo. Tady nevím, proč to problikává takhle. Ty zelené šipky. To asi neznamená, že tam mám se trefit. Protože jsem se tam trefil a nic. To je na prd trefovat to takhle doprostřed. Musím na kraji. Takže... No, takhle nějak. No, tamhle... Teď by to šlo přímo do portálu, jenže tam je ta zeď. Tak teďka do jiného portálu. Tak tady ten levej portál bude asi někam jinam, ale nezdá se mi to. Vím, že ten levej spodní je na schnití hlavy. Co je? Hej. Já do toho budu muset kopnout, zkusím jiný tlačítko, no. Tak jsem to musel rozjet. To mám za to. Odměna. Poslední míč. Tak. To bylo málo. Hezká voklika. To mě posune úplně nahoru. Jo, ale ty spodní... Hele, teďka tam jsou narvaný ty koule, takže já nemusím nic dělat. Ty spodní nejsou portály, to je jenom díra. Portály jsou teď nahoře. Takže já nemusím nic dělat. To tady můžu takhle nechat a jít si pryč. To je dobrý. A teď ještě... Ale já se mám trefit tamhle nahoru, tam je otevřená huba v prostředku a je tam zelená šipka. Do té držky se mám trefit. No, teď jsem se tam trefil. Bonus. A nový bonus. Tak to tady dlouho nebudu. Ani jsem to nestihl doříct. A už tam nejsem. Já se nedržím volantu. Takhle se to nedá hrát. No, to spadne rovnou dolů, to už vím. Jako musíme začít hrát jako člověk, a ne jako tatar. No, aspoň co. Jako říkat si to můžu stokrát, ale ne. Prostě to se musí udělat, to se nemůže říct jenom. No ale stejně už jsem měl poslední balón, teda nic, takže mi to tady spočítejte, já si vylosu BP 1000, hele. BP 100.
No to je ten bonus, co se mi tady násobí, asi ne. Nuly jsem si vylosoval. No, pořád nevím, co to znamená. Tak asi jo. Asi ten bonus je to, co se tam potom za... Co je? Jak dlouho trvalo? Potom se násobí. Takže dáme si pomalý. Tak jako oni mi chtějí namluvit, že se nepřekonám, ale to si spletli. Protože já vím, že se překonám. Sice jsem tu hru nikdy předtím nehrál. Maximálně jsem ji vyzkoušel. Ale cítím v kostech, že se překonám. Že na to mám. Sice ta fyzika je taková, toho odpalování těch míčků jako divná. Ale já to dám i s divnou fyzikou. No. Sakra, mohl jsem. Tak. No a jak to, že tady je taky bonus? Takže to probouzení je jenom vlevo, mi chcete říct. Tady to jsem ještě... Kdybych dohrál tenhle bonus nějaký, to by bylo bonus. Radši jsem neodvíral, když to tam lítalo rychle. A to hraju pomalou verzi. Nechtěl bych vidět, jak by to vypadalo na té rychlý. Tam zalítlo hned, za to asi nejsou body. Do prčic. Tak to nebyl moc velký vývar. Ale pořád jsem ještě neumřel, protože jsem teďka začal. Je to moje přesvědčení, že se překonám najednou trošku ztrácí. Toho draka. Já chci sejmout draka, já chci sejmout lepku, já chci vyvolvovat tu ženskou. A chci všechny rytíře pustit dolů. A ještě chci tamhle nažhavit ty žáby, tu věž. To asi ale všechno nezvládnu. Ještě tam nahoře se něco dělá, tam se sotva nedostanou, takže tam asi nebudu moc vymýšlet tyhle ty přání. No, takže když se trefím doprava nahoru tady, tak je tam bonus. Když se trefím doleva dolů, tak to evolvne tu ženskou. Schválně, jestli se to tak stane i jindy. Koule tady vyžere jiný koule, trefí jednoho rytíře do hlavy, nevím proč. No, vrať se ještě, doleva. A do toho zase budu muset asi kopnout. Jede to někam? Co vypadá, že ne? A něco tam bouchá. Počkej, když to bouchne, dá mi to body. Dá? Hele, tak já si tady můžu čekat. Nechám to zapnutý 10 hodin a mám jasný, nepřekonatelný skóre. Hehe. Jo. Tak takhle se to hraje, jo. Takže. Světový rekord za pár desítek hodin. Přetočím počítadlo. Spadne to, nebo kdo ví, co by to udělalo. Abych to mohl teď urychlit. Jenže to bych stejně neurychlil dostatečně, abych tady nečekal hodinu. A mohli bychom se podívat, co se stane, až když si... Co je? Proč mi blikalo skóre? Až se to skóre přetočí, co by se stalo potom? Já to můžu možná nějak zkusit, já nevím, jak se tady přetáčí. Zkusíme tímhle. Jo. Když bych to takhle zrychlil, no, tak to bych tady čekal stejně 10 hodin. No tak nic, tak bohužel musím hrát dál. Musím do toho kopnout. No se to rozjede a můžu pokračovat. Tak trefil jsem rytíře dvakrát do šišky. To se tak ještě nestalo. Ale já tady mám bezpečí. Koule jsou tady narovnaný. Takže se mi nemůže nic stát. Takže já se můžu trefovat do těch horních portálů. I ten prostřední je otevřený. Jo, ale já si to... No, tak jsem šel do prostředního. Takže zase bonus. To je tohle. Tohle je v tom prostředním. Tohle by mělo dávat asi nejvíc bodů. Ztratil jsem bonus pointy. No. On tam zavřel ruku.
Chcete říct, že když je zavřená ruka, že tam nemůžu do toho portálu? Je zase zavírá nalevo. No a jdu radši dolů. No úplně dolů zase nemusím. Prčic. Ale tady vlastně, já chci být už... No, tady nechci být. Chci být v každý úrovni, protože v každý úrovni mám co dělat. Ale v téhle úrovni, co jsem teďka, tam už nemám co dělat, opravdu. No, 700. No, takže to jsou bonusové body na ten násobič. Jsem myslel, že to je kdo ví co. Poslední šance, teďka mám bonusové body 100, nevím proč, 700. No, hezky, já mám skoro jako blázen. PQR 3 602 300. No, opak, že se nepřekonám. Já to moc dobře vím. Ještě tohle bych mohl překonat. Myslím si, že jo. Takových 5 milionů bych mohl dát. Co to zase mačkám? Co je? Kam to šlo? Teď jsem to neviděl. 2 miliony jsem dostal. Za co? Já si budu muset, ale už zase, já si budu muset podívat na záznam, 2 miliony. Co se tam stalo, sakra? Zase musím kopat do toho automatu. Tak. Jsem k tomu přímo nucený. Já už možná vím, já jsem určitě obarvil všechny ty tři koule na stejnou barvu. Tam totiž nic moc jiného asi není, co dělat. No, teď jsem mířil na ty vajca a nechci nikam mířit. Nechte mě, já mám dole nějakou věž zase tu blokádu, takže mi to nechcíplo. To je zase nebezpečný zvedat v obě páčky, protože tím tam udělám právě mezeru. Prčic. To vypadá jako tahle věž, do které už nebliká šipka. Aha, takže já když projedu věží, tak se mi tady dole, ta věž, vypadá stejně. Tak se mi tady objeví a nemůže to propadnout prostředkem, to je dobrý. Ježišmarja, jak to můžu prostě takhle sám dobrovolně trapně pustit. To ještě pustím tam, teďka už tam není pořádná díra, kudy by to propadlo. A já to tam pustím sám. To je mi naprosto jasný. Hele, 3 modrý a žádný 2 miliony, jak to? Chci další 2 miliony, tak to nebylo tím, jo. A zase, další 2 miliony chci. Už jsem měl mít 6 milionů. Lepka aspoň, tak. Zase lepka. Radši nebudu zkoumat, jestli se nějak rozpadá. Skoro řekl, že možná jo, ale těžko říct. No to letělo přímo do portálu a on tam byl tenhle ten blboun v cestě. Ježíši, takhle trapně. Jak já můžu takhle trapně pouštět ty balóny? Kde je ten balón? Teď jsou 4, já nevím, který to je. Když je ještě schovaný. Zase není úplně radno. Konečně evolvace. Není úplně radno máchat těma páčkama, když to není úplně nutný, abych s tím neodvíral to místo. Tak, teď jsem odevřel místo rytíři. On tam hezky přilez, čeká na smrt. Jo, takže já jsem ho zhora předtím naklepal, ale to byl ten poslední. A to bylo kdo ví kdy. Takže k tomu to tam asi bylo, doprčíc. Tady se nemusím bát, tady když neodevřu packy, tak to asi nemá kudy utíct teďka. Takže já nemůžu prohrát, jo. Ale můžu to trefit bokem a on se ten bok potom zavře a pak už když to tam trefím po druhý, tak už bude po mně. No, ježiš, on se odevřel teďka i vlevo a už se zase zavřel. Ježišmarja, všechno tady ničím. Ne, tak, opatrně, neodvírat, to
Tohle taky nechte zavřený, tu páčku. Teď jsem to málem zvojtil. Co to bylo? No, takhle jsem to přesně říkal. No, teď se to zavřelo a teď už je tam díra. A sakra, teď už to bezpečný není. Ale pořád ten prostředek bezpečný je. Trefil jsem zeď. Můžu zase trefit věž. Svítí mi tam šipka. On mi to schodil. Ale žába aspoň to odklonila do lebky. Já už nemám ten prostředek. Proto mi svítí ta věž. Když jsem to tam trefil. Jo, dobrý. Už to tam zase mám. Tu věž. Trefil jsem věž a už mi to zase zablokovala dole. Tak ono je to asi na čas jenom. Ne na věky. Kolik má bonus? 1100 se bude násobit. A to mě ani tak moc nezajímá to skoro. Jo, dostal drak. Já bych chtěl vidět, co se stane, když sejmu draka, lepku a podobně. Evolvuju ženskou. No, rozbíjím tu zeď. Rytíř tady ještě čeká. Do prčic, takhle trapně. To je přesně případ, který by se nestal, kdybych používal tlačítka samostatně, a ne obě najednou. A, lebka odevřela držku. Teď se do ní trefit. Tam jsem ještě nebyl nikdy. Asi ani nebudu, jak to tak pozoruju. Jsem zase zničil to pádlo. Lebka čumí s odevřenou hubou. Teď. Sežral mě drak. Tady už jsem byl. Ale tohle má nějak víc paciček, ne? Tohle je trošku jiný. Nezdá se mi to. Možná se mi to zdá. Zdá se mi, že jsem tohle ještě neviděl. Tenhle level jo, ale že bych tady měl 4 packy. To je pro mě nějaký nový. 3900. Bonus. Už mám 3 miliony. Oni mi sebrali. Já musím do toho, do prostředka. Onem si to ucpat. Ještě, že to bylo otevřený, můžu znova. Otevřená postranní ulička. To odklonění. No, do portálu to mohlo. No, taky. Prostředek do bonusu je zavřený. No, jsem čekal, že to nepůjde. Tak ono je tam 5 rytířů, co tam čeká nahoře. Jsou tam jenom 4. Něco se dělo, on tam přišel druhý, ale jako trošku jsem viděl, že by tam šli 2 nebo co? To je asi blbost. A kdybych na to nekoukal, tak teďka nejsem tady dole třeba. Zase mačkám jednu, protože jsem chtěl zmáčknout jednu. Hele, já jsem si tam postavil blok. Doprostřed ano, takže už se cítím bezpečněji, mám zavřený v obě postranní uličky, takže dobrý. Neříkal jsem to, že to tam pustím sám dobrovolně. Stalo se. Taková škoda. Já jsem to nemusel odpinkávat, že jo, takhle rychle. Mohl jsem počkat, až to spadne do prostřed, když to bylo zavřené. Ne. Nedám si říct prostě. Já si to potřebuji udělat těžší, on je to moc lehká hra. No už. Už je to v háji. Když trefím toho draka několikrát, tak on pak taky jenom odevře hubu a sežere mě a je ten bonus, jo. To je jako ono. Jsem myslel, že z něj vypadne. No to zlato asi nevypadne, no, když jsem ho nezabil. Nebo jsem ten bonus nedodělal. To se možná ještě dozvíme, když ho párkrát trefím, jestli zase odevře. Jestli to je ono, že ho musím trefit, aby odevřel. Lebku trefit nemusím, abych ji odevřel. Musím trefit vajíčka. Poslední balón. To je škoda, takhle to zkazit. Nebo takhle, co je zase? Abych do toho furt kopal. No, to, tu ženskou taky na draka už asi nepředělám, jak tak koukám, jak se mi to nedaří. Poslední dobou. No, skoro. No,
Ne, do těch dveří. Tam bude něco velkýho, když je to zabedněný. Tady si necítím dobře. Něco nějak zaháklo za tu packu. No, tam se mířil doprostřed. Teď tam chodí tyhle ty vocasové. No, to nešlo. Ty jo, tady mi svítí všechny žárovky, kromě těch dvou. Krát 8. 3000 bonus. 3 miliony 800 se nahrál a teď se vypočítá bonus. 3000 krát 86 krát 8. Skoro 6 milionů. Poslední šance. Nula. Takže nic asi. No jsem říkal, že nahrajou 5 milionů. Tak se to jasně potvrdilo. To jsem měl pomalý lítání, takže já to zkusím znova. To mě baví. Natáhnu. Odpálím. Vždycky vyzkoušet, jestli mačkám správný tlačítka. Jak to, že teď ji to neprobudí? Protože jsem ještě nenaklepal, jo. Že není probuzená vůbec. Růžová, že není. To je škoda, když jsem se tam tak krásně trefil. Tak teď ji naklepu. A teďka už by to šlo. Si myslím. Jo. Takže nejdřív ji musím naklepat a pak do portálu. To bude tenhle ten levej. Je teda evoluční. Evoluční ne. Evolvovační. Prostě. Nebo mutační. Portál, tenhle vlevo, tak. A když se trefím tamhle do toho pravýho, tak to byl, myslím, bonus. Bonusový level nějaký. Jenže se asi jen tak netrefím, abych si to znova ověřil. No, teď to tam mířilo a tyhle ty šašci tady tam otravujou, takže smůla. No a jsem v nejnebezpečnější. Nejsem. Už nejsem. Kolik jsem nahrál? Úplný prd. Ani ne 300 tisíc. Natahování taky mohlo být rychlejší, pane bože. No, aspoň, že jde natahovat už, když to padá zpátky, ten balon. Extra bal. Jo, hele, tři červený, žlutý, ne. Když jsem obarvil ty koule na tři žlutý, dostanu extra bal. No a teďka taky evolvuje. Takže tyhle ty dva jsou evolvovač. Co, proč si vymýšlím takový blbý slova, který ani nedokážu potom vyslovit? Mutuje. To je mnohem lepší slovo. Takže ty dva portály jsou mutační. No, není o moc lepší slovo. Ale já vím, že když jsem to trefil do toho pravého horního, takže tam byl nějaký bonus. No, uvidíme později. Každopádně teď je jasně vidět, že ten levej spodní, pravý horní mutujou ženskou. Modrý kostlivci, protože ona je taky modrá. Jsou tady modrý. A to už jsem blízko. Teďka už bude jenom ještě říksicht. A pak už nevím, pak už jsem tam nebyl a taky tam nebudu. No. Zase se to přilepilo. Občas se ta kulička přilepí. Nějak se to zbagne. To bylo jasný. To už je vidět. Ještě jeden míč. No, takže ani milion nenahraju tentokrát. No, se musí zadařit. Jakmile se mi zacpou ty cestičky, už zase vlevo, vpravo a dole, tak pak už je to lepší. A nevím, jestli jsem to dořekl s tím natahováním na té kůli. Že u nějakých her musím počkat, když to málo natáhnu. Tak potom musím počkat, až ta koule doskáče úplně dolů a zastaví se. A teprve potom to jde natahovat znova. A tady můžu natahovat už už předem. Takže to je lepší.
Smělepka. Lepky jsem se ještě nikdy netrefil. No, tohle asi taky nejde odmáčknout. Proč? Tak jsem pak hrozně moc dobrý. Tak hrozně dlouho čekám. Skóre 840 tisíc. Málo. Myslím si, že takových 10 milionů bych z toho mohl vykřesat časem, ale teďka asi ne. A to by byl asi takový, jenže těžko říct, jo. Potom ty násobiče tam jedou a dělají zásadní rozdíl. No, takže nejdřív se zhora ji musím probudit. No, tohle není aktivní portál. To? No, on měl zavřenou haxnu, takže mu to tam nedolítlo. No, už mohla být zmutovaná. No, no. No, aspoň probudím takhle. Takže 3 červené koule, život. 3 nějaký koule si myslím, že bude. Budou 2 miliony. A pak jsou tam asi 3 šedivý a to bude podle mě nic. Protože ty jsem, myslím, dal a koukal na to a nic se nestalo. Ha, zacpal jsem si prostředek. To je dobrá věc. Pustil jsem sem rytíře. Pustím. Já si to zacpu a pak to sám otevřu. Tohle musím přestat dělat. Ještě mám jeden míč, takže v zásobě, takže to není úplně ztracený, na jeden míč se dá nahrát hodně. Většinou ty obrovský skóre vždycky člověk nahraje na jeden balón, ty ostatní ztratí úplně zbytečně. A nebo na něj prostě nenahraje moc. Takže to byl asi ten předchozí míč, na který jsem nahrál hodně. Tyhle ty už ztratím raz, dva. 3 modrý byly, ale pak se ten první změnil. No, nevím teda, jestli jsem dobře zaznamenal. Ale zdálo se mi to. A ještě je tam nějaký červeno, hnědo, hnědej. Že tuhle hru musí člověk hrát asi hodně dlouho, než se mu zadaří, protože občas je to o náhodě, co se tam stane. Já nechci naklepávat, já chci mutovat. Ne, dobře, jak tak klidně naklepávat. Ještě, že tam byly ty portály. To bylo jasně mířený, tak, abych to nevybral. Odevřu mu cestu dolů. Ano, to už známe. To je moje speciální taktika. Tak zase jsem pustil rytíře. Já nechci naklepávat. Už je zbuzená dávno. No, 3 modrý. A nic. Tak já tomu nerozumím. Jo, počkat, vlastně 3 modrý jsem říkal, že už jsem tam měl a nic to neudělalo. Třeba to musí být nějak nabuzený. No, do portálu. Aspoň jednu mutaci. Takovou malou mutačičku. Místo toho hoděj dolů. Tak už jsem tady zas. A už jsem zase dole. A už jsem zase nahoře. Tak jak to, že tady chodí zelení kostlivci, když ona je ještě neprobuzená, ještě zminulá nebo co? Z toho lítají draci. Teď vůbec nic nevidím. A to nechci rozbíjet, aby z toho vylítali. Z těch rakví s očima. No, to jsou vlastně hlavy dračí. Furt to vypadá jak rakve. No, už jsem to rozbil. Ale z toho aspoň vylezou potvory, které neblokují tu kuličku. Takže když já ho trefím,
Tak normálně koule letí dál, takže toho se bát nemusím, jenom je to potom tam nepřehledný. Se tam rojí hromada věcí. No, konečně jsem nahoře. Tamhle tyhle dveře, co to jsem teďka rozbil, nebo on poničil trošku. Já to vidím, dokonce vím, že to nemám zvedat v tuhle chvíli, že teď jsem si řekl, nesmíš to zvednout a stejně ten reflex byl rychlejší a zvedl jsem to. Málo, poslední šance, se něco vylosuju, 500, nevím. Asi si to příště, hele, se podepisu, asi si to příště prohlídnu nějak pečlivějš. Proč mi to tam nenechá ten stejný, že si ho přepisuju tím samým? Je tam R, změní se na A, znovu tam musím dát R. No, nečekal jsem teda, že se zapíšu, už jsem dlouho neměl žádný bonus. Takovej ten na nový obrazovce. No, to nebylo dobrý úplně. No někdy z toho vyletí ten drak, někdy ne. Možná je to jenom náhoda, no. Náhodně z těch vajíček lítají draci. To taky může klidně být. To se nic neděje. Tu lebku bych ještě taky chtěl pořádně zničit. Tady už tak zhruba vím, co se děje. A jenom u té lebky ještě nevím. To nešlo zachránit. U té lebky nevím, co se stane, když ji rozbiju. A nevím, co se stane, když ji trefím do držky. Asi tam bude nějaký bonus. Bonus level zase. A taky nevím, co se stane, když zabiju všechny ty rytíře, co nahoře pochodujou sem. A to se asi nedozvíme, protože tohle se tady děje. To natáhnu úplně na maximum. To nemá žádný význam. Portály. Jsem mohl udělat asi chytřej, že kdybych to trefil do toho prvního portálu, tak to bude lepší, protože furt mě tam bude chránit ještě ten... A teď mě chrání koule. Mě bude chránit ten prostřední, ten je. Tam se to nedá zachraňovat. Ale jak to, že jsem byl tamhle v portále? Tak teď já nevím totiž. Tam problikávají ty zelené šipky, jestli v tu chvíli, kdy to blikne, tam má vletět ten míček, což je asi blbost, podle mě. Podle mě to teďka nemá žádný bonusy. Musím sestřelit buď ty lebky, anebo všechny tady ty druidy, aby ty šipky pořád jenom svítily. A pak se tam trefit a pak to bude něco dělat. A tady to mám ucpaný. Hele, speciál point. 2 miliony. Zajímavý, dostal jsem 2 mega. Já se nezlobím. Mám tady zavřený spodek. Takže v klídku si tady můžu nabírat další miliony. Jenom opatrně to asi nepustit dolů. Oni ty koule tam stejně nebudou navždy. Jak je tam zmáčka a ta šedivá. A dokud tam jsou, tak tady chci bagrovat. Všechny lebky jsem vybagroval. Objevují se tam nový. A teďka to tam zalezlo. Je tady bonus stage 1. Co s tím mám dělat, to mi vysvětlete. Bonus 0. No a koule jsou v tahu. To jsem taky ještě nevypozoroval, když se tady ty koule tam seskupějí. To ještě nevidím. Prčic, to byla moje chyba, to šlo zachránit. Jsem to odpink zrovna ve dvou momentech, kdy se to dělat nemělo. Měl se to udělat mezi nima. Taky dobrý. A to mám pomalou rychlost zapnutou. 0, ne, ale překonal jsem zase nějaký rekord svůj, takže dobrý. Bonusy 3300, to je dost.
Poslední šance, zase nic, že jo. Možná mám trefit poslední cifru, kterou mám ve skóre. To znamená 700 teďka. To zkusím příště trefit. Jestli na to přijdu, jestli to trefím. Ne! Doprčit! Teď jsem si zkazil tabulku. Teďka musím nahrát 3 nový rekordy, abych se přepsal správně. Takže pomalu mi začíná vyhovovat. Tak, nejdřív naklepat, že... No, takže nic. A teď to propadne, jasně. Pěkný začátek, opravdu super. Takhle se mi to líbí. No. To je docela nevýhoda tohohle, protože moderní pinbaly mají tu vlastnost, že když člověk takhle po začátku hrozně rychle ztratí tu kouli, že mu propadne, tak oni mu ji vrátí. Právě, aby se nestalo tohleto, že odstřelím to, hned to propadne a hned mám míč v tahu. Aby to nebylo takový naštvávací. Zase se parchantský drak vylíhnutý z vajíčka. Kdyby se mi to poprvé nepřilepilo na tu packu, tak se tohle nestalo. Tak teďka toho asi moc nenahraju teda. Takový pocit. Tři šedivý, ty asi nic nedávají. Jedna modrá, tři modrý jaký nic nedávají. Což je teda divný. Tak ještě ty tři hnědý můžu. No nemůžu zkusit, to je úplně o náhodě, jak to tam lítá. Se to náhodou nalosuje. No, jasně. Balón letí úplně jinam. Já ho zastavím, abych ho schodil dolů ještě. Kdybych nic nedělal, tak je to lepší. Tak co? Jsou tady zacpaný? Jsou? Jsem v bezpečí? Chci vyhrát 2 miliony. Co to dělám? Zachmaty. A nebo do speciálního bonusu chci. Ruka mi to sežrala. No jenže tam nesvítí ta šipka, ona bliká, takže to je o ničem. Tak je o ničem, musím trefovat lebky a hlavně ty druidy. Myslím taky můžu, ono mě to vrátí. Tam mám rozsvícený dvě žárovky, ještě dvě. Něco by se stalo, tím se možná mění ten bonus, do kterého potom jdu, když tady vymlátím ty druidy. To ten tam má hezký kolotoč, tenhle ten druid. Už jsem mu to zpomalil. Ale sem svítí šipka. A bonus. Tak tady jsem ještě nebyl. A taky tady dlouho nebudu, jak tak koukám. Se rychle odráží. Jsou moc blízko. Co to bylo? Já jsem nic neviděl. Kam to letí? Sakra. Bonus 360 tisíc. No to vlastně není moc, ale jako dobrý. No. Na moje poměry. Tohle posledního ještě bych mohl aspoň trefit, ne, když už koule se rozhodli nespolupracovat, no, tak aspoň tak. Kde je ten balon? Ty modrý, fialový, jsou nějaký výdržný, i když oni jsou asi všechny na dvě rány. Teďka zase vypadá, že ne. Asi jenom ty modrý jsou na dvě rány. Tam mám aktivovaný bonus level vpravo nahoře, že svítí šipka. No, tenhle ten je nějaký azurovej. Šedivej. Ten nebyl na jednu ránu, ten azurovej. Škoda. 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 No vlastně, když se snažím, tak to, mě to obejde. Já potřebuji ten prostředek trefit. No, vedle. No, skoro. No, jsem trefil draka i lebku, ale prostředek ne. A no, se lebka. No, ale ne. Takový škody. Nula balónů, konec. No, protože jsem to na začátku. Mi propadl ten balón hned okamžitě. No. Teď to nemá tu záchranu. Takže teďka zkusím vylosovat poslední trojčíslí toho skóre. Takže já mám 400, takže... Aby tam byla čtyřka, no to vůbec nemá šanci. Ale zapisuju se, no, nezapisuju, no.
Tak znova. Takže natáhnout, dám to úplně na maximum, ale když jsem to minule dal na maximum, tak mi to propadlo, doufám, že tentokrát se to nestane, oni tam taky ty všechny koule a ty kostlivci a všichni ty nepřátelé chodí jinak. Když to nevystřelím úplně ve stejný okamžik, na stejně natáhlý natažení, tak to dopadne jinak. No tohle teda... Prostředek chci trefit, no takhle, tam teda prostředek není, tohle už bylo lepší. No a tak jsem aspoň tady zpátky, to taky není špatný. Aha, už jsem zase dole. Takže prostředek. To je lepka. Takže ještě dřív to musím odpinkávat. No tak teď jsem to nestihl, to bylo nějaký moc na mě rychlý, no tak dvorem. Natáhnu. Ještě dvě vajca a drak by měl... Ne, a lepka odebře hlavu. Hubu. Drak odebře hubu, až když ho pořádně zmátím. Ale stejně se mi to nezdá, možná i odebře jindy. Tak prvního rytíře jsem sejmul. Druhýho jsem zranil. A začínáme evolvovat. No, škoda. No, tak. Jednostná ženská a teďka už by mohla být modrá. Ne, takže už to neuvidíme dál. Teď by to tam krásně letělo, já jsem to viděl, že když to tam poletí, tak oni tam překážejí zrovna. Žabáci. Samozřejmě, že tam překáželi. Tak jdeme. Evoluce, mutace. Ne, to bych chtěl moc. Nechtěl, hele, už je modrá, dobrý. Tak ještě dvakrát. A třeba když je teďka modrá, tak kdybych spojil ty tři modré koule, nebo obarvil, kdybych nepouštěl ty koule dolů, tak bych to i vyhrál. To ani nevím, jestli tohle jde vlastně vyhrát, to asi nejde. Furt dokola, jenom všechno jde dát určitě na max. A pak už jenom nabírám body. Ale kdo ví? No, teďka jsou tři modré koule a zase nic, když ona je modrá. No, to by bylo hodně divný, brát to takhle podle té barvy. To bylo těsný, to už jsem skoro viděl špatně. To ten prostředek se nedá trefit. Jak jsem to udělal, že jsem to měl asi třikrát za jednu hru. To byly ty vykvetlí. Z toho bočního, z té rakve s očima. Ježíš, já jsem se spolehl na to, že se to od nich odrazí a ono to projelo právě. No. Tak teď se výhoda ukázala nevýhodou. Minule jsem si pochvaloval, že to aspoň neblokuje tu kouli, no a teďka jsem na to dojel. Zevolvujte mi. Tak, a ještě jednou, ať už to vidím, co se stane pak. Prosím, ještě jednou. Tamhle ta páčka nahoře, nevím proč se... No, občas hejbe. Vypadá to, jako kdybych jasný pinkal, ale jasný nepinkám. Tam vpravo nahoře. Jak tam tudy vyjede míček poprvý, když ho vystřelím. Já jsem zmáčky jednu. V obě klávesy musím mačkat. Tak teď jsem je málem nezmáčk včas vůbec. Ne, už to bylo tak hezky rozjetý do prčic. A tak málo bodů, ale to mi jedno. Už jsem měl skoro další evoluci, další mutaci ženský. Ta by byla určitě poslední, protože už vypadá skoro jako drák. Poslední šance ještě. 600 bych měl vylocovat, podle mě. To je moc rychlý, to vůbec nestíhám vidět. Milion. Málo. Já chci zmutovat ženskou. To je takový... To není to nejlehčí, co se tam dá udělat. To je o náhodě, bych řekl. A nebo neumím se trefit... No, když tam furt lezou ty kostlivci, tak to se nedá trefit. Úmyslně.
to tam naházel, bych se naučil trefovat třeba tamhle doprava nahoru. To bych ještě věřil. Je probuzená, ona není probuzená ještě, tak ani nemusím do portálu. Ale zase nemusím úplně tady dolů a umírat. Trefila ta lebku, já jsem si říkal. Myslel jsem teda, že jí to netrefí. Žáby lezou. Aspoň jedna to schytala. Zas tam překážela. Zas to tam možná mohlo letět, ale spíš bych řekl, že ne. Každopádně tam překážela. Jdi to sejme. A lebka už dostala dost zásahů, mohla by něco udělat. Radši jsem neodvíral, ale udělal jsem dobře. Zase plná sada žab. Tohle teď si bouchne, nevidím míč vůbec. No, jsem nahoře. Už ne. Zásah do lebky a je po mně. To je špatný. Mám dojem, že co se stane s lebkou, když ji trefím do držky, když odevře, tak to neuvidíme. Možná neuvidíme už nic novýho. Myslím si, že tady ještě šance něco vidět, ale tu lebku jsem jí odevřel hubu jenom asi dvakrát nebo třikrát. To možná přeháním. A takhle, když do ní naklepu, normálně, že by měla možná něco udělat, když teda bliká, jestli mi nedává nějaký velký skóre, to jsem si nestihl všimnout, nebo třeba bonusový body. Kdyby dávala jenom bonusový body, tak třeba nemusí umřít. Stejně jako ten drak, ale ten drak, no, ten taky bliká, no to už jsem dlouho neviděl, že by bliknul. Mám 100 bonusových bodů. Schválně se podívám, když trefím něco. Lebku nebo draka, jestli mi to přidá. Pořád 100. Uf. Asi tenhle ten druhý do kolotoč. Teď mám 200. 300. Za každýho druida je kilo. To je dobrý. Měli barvu 500. 600. 500, jak to? Už ne, jo. To už je otevřená cesta do bonusu, tak asi mám smůlu. Mě to tam nacuclo. Je, hele, zase novej. To mysleli vážně, tohleto. Při pomalý rychlosti ještě, tohleto. Mělo být pomalý. Já mám dojem, že si někdo dělal srandu tady s tím. Poslední balón. Takže mám 5 kilo. A za lebku, aha, dostávám bonus body. Tak aspoň tam 800. Aspoň si můžeme být 900. Jistý, že se s tou lebkou nic nestane. No, kdybych, že nejde rozbít asi podle mě. Podle mě, když trefu lebku, tady tu velkou, nebo toho draka, tak mi to přidává bonusový body. Ale té lebce se nic nestane, jako že by se třeba potom zničila. Takže to máme asi vyřešený. Nebo takhle to si to vysvětlil. Protože to je jediné, co dokážu si to takhle odhadnout. Udělat to už nedokážu. Ale potom tam ještě teda nemáme to otevření držky a střelení do držky. To asi taky neuvidíme. To by bylo něco, ale to by byl asi zase nějaký jiný bonusový level, podle mě. Potom nemáme zničený ty 3 nebo 4 nebo 5 nebo kolik jich tam je těch rytířů, ale to se taky nestane. A nevím, jestli by to něco vůbec udělalo. Možná by tam přišli akorát noví. A ta evoluce, ta mě štve, tý ženský, protože už byla skoro proměněná v draka.
To bych ještě chtěl vidět, co to udělá. Ale zase podle mě, jako to dělá tady s těma rakvema s očima role, tak podle mě bych dostal nějaký bonusy a ona by se zase změnila třeba na tu první, nebo na tu spící, na tuhle, co je teď. Abych to mohl jít znova. Možná. Jako je můj tip. Jenže obávám se, že k tomu se nedostane. Já ji ani neprobudím. Stejně už mám ztracený jeden život. No co tady s tím jsem měl dělat? Já jsem viděl, že to letí doprostřed. Jsem zkoušel, na rozdíl od předchozích pokusů, co jsem se to zkoušel vybrat a marně, tak jsem se to zkoušel nevybrat, že by to třeba, abych tam neodevřel nic to, že by to třeba zabralo a nezabralo to. No, tady by se mohla probudit tak. No, a teďka jí zmutovat, no, jenže to se nedá. Pošlu se nahoru, tady nabagruju nějaký body, doufám, že budu... Ne, koule jsou volný, tak to je blbý. Ale jo, oni se tam schromáždili. Takže teďka za každého druida nedostanu nic, to je zajímavý. Tak já vůbec nevím. No protože teďka ty šipky ani neblikají dokola. Teď blikají dokola. Tak teďka dostanu za každého druida. Jsou tam dva druidové. A teď nikoho zabít. Jestli mi to dá 100 a budu mít 600 bonus point. A no, netrefím. Ne. No tak já nevím, proč mi to předtím dávalo. Možná měl jinou barvu. Tady jsou asi nějaký základní. Co je? Nějak divně letělo úplně. No já potřebuji tamhle do portálu, aby se změnila barva těch druidů, jinak se odsaď nehnu. No tak jako já se odsaď umím hnout. Tak, do portálu, teď jsou zelený a teďka za každýho budu stát tak. 1000 už mám. Ale jsou další, ale za ty už asi nebudu dostávat znova. Teď už jsou hnědý, nebo zlatý. No, za to nic. Aha. Takže zase do portálu, tam s tou šipkou. Tam bude bonus. Tam je trvalá šipka. No, jak se tam mám trefit, to teda nevím. Tak se trefím, zkusím někam jinam. No zatím, když je tady bezpečno. Ale. No, bonus za tyhle, za červený taky není. A oni už to rozjíždějí. A je to tady. No tak tady už jsem byl hodněkrát. No, zase je to ono. To je to poprvé, co jsem tady byl. Tady nejsou 4 páčky. Potom tam byly 4 páčky. Sakra, mi se to plete s těma ohněma. Ohně jsou v pohodě, protože to neblokují, ten balon. Ale dělají to nepřehledně. No, konečně aspoň něco zničil. Ještě zničí tu postraní. Čemu jsou tam ty vajíčka? To asi jenom, aby to překáželo. Hezky. No, škoda, že jsem to nezničil celý, to by byly miliony určitě. Aspoň milion by mi to dalo zaručeně. No a teďka už tady bezpečno není, no. Tak to je zlý. A kdybych věděl, jak to mám udělat, jo, počkat. Já když se sem dostanu tím portálem dole, tak asi vždycky ty koule to tady zamknu. A no, teď jsem jí probudil, jenže já mám poslední balon. No, zrovna mám nasysleno. To ne. Mačkat v obě klávesy najednou. A nebo si předělat to ovládání. Kdybych si předělal to ovládání, tak bych možná měl šanci nahrát víc. Ale to by bylo moc jednoduchý pro mě, takže já zůstanu u tohohle.
Poslední šance, takže 200. Rozhod 34. Teď. Skoro. Já už to beru jako danou věc, že když poslední tři čísla ve skóre vylosuju stejně, takže mám extra míč. Tak teďka si dám rychlou, tak na osvěžení. To bude rychlá smrt. Ale hned jsem ji probudil. Hned jsem odevřel dveře. Nebude to mít i jinou fyziku, ten balón. Hned jsem ji evolvnul. První mutace, druhá mutace. Tak. Tohle bylo teda jen tak tak. Zapnul jsem si ten blok a hned druhým pokusem tam letěl míč, že mi to zachránilo. Kdybych to nezap, tak je po mně. Takže teď tady zbytečně neodvírat dole. Nechat takhle projet vždycky, tak. Oba najednou, ne jeden. Mě to právě svádí k tomu, že chci zmáčknout levou páčku levým tlačítkem na klávesnici a ono je to přesně obráceně, takže zmáčknu tu druhou. A sakra, sakra, sakra. Já jsem se bál, že tam nebude ten prostředek už. Tak jsem tady zbytečně zariskoval. Ne. Nakopnu to do prčic, no ale... A teď to zmizelo, teď už se musím opravdu bát. Tak teď jsem to udělal opravdu chytře. Rychle nahoru. A nedostat se dolů. Tak blbej. Drak. Ježiši, mutujte. Tamhle doprava nahoru, tam by se to mělo jít krásně odpálit. Bohužel ne. Kde jsem? Jsem neviděl míč, tam to všechno bouchá. Odevřel držku. Tam se nedá trefit, tohle šlo určitě zachránit, já jsem to odevřel moc brzo, do prčic. Neblbnout. Pohoda, mám ještě jeden balón v zásobě. Dobrý, zachránil jsem to, jsem zase zpátky nahoře, kde jsem to zbytečně pustil dolů. A jsem tam znova. Mutace. Ještě jedna mutace. A pak jsme na nový. Do prčic. No, prostředek. Nebo aspoň sem ani jedno nevyšlo. No tak aspoň vajco. To je sice úplně k ničemu teďka. To mi vůbec nejde. No tak tady byla moje pomalá reakce. No. Ještě oni ty páčky jako chvíli jedou. Chvíli se otáčejí, kdyby to bylo okamžitý. Jsou okamžitě nahoře. Bych to ještě možná zachránil. Teď se zase přilepilo nějak divně na tu páčku. Občas se takhle lepí. Teď mám otevřený ten vlevo nahoře a je tam šipka. Tam bude jenom bonus nějaký. Dobrý, no. Sakra. To byla blbost, takhle trapně to pustit. A stálo mě to život. A konec hry. A už jsem měl vymlácený ty dveře do toho speciálního bonusu a já mám takový pocit, že už jsem tam jednou byl. Každopádně, když je to tak zavřený bonus, že se nejdřív musí vymlátit dveře a potom do něj ještě vlíct, tak to bude asi dobrý bonus. 1 500 000, poslední šance 400, tam musím hodit. Já se ani nezapisuju, už jsem se dlouho nezapsal, to je nějaký divný. A tahle rychlá hra byla docela dobrá, si to dám ještě jednou rychle. Tak, mně totiž přijde, že to nějak dělá trošku jiný věci, ta fyzika.
než při té pomalý. Ale to se mi možná jenom zdá. Nevím, jak to posoudit. Teďka, já to trefil, jo. Já jsem si říkal, že tam nesvítí šipka do té věže. A já už to tady mám zapnutý. Já jsem viděl, že tam něco bouchlo a nic jsem neviděl, co. No to bouchlo asi, jak jsem tam do toho vlez. Jak to, že to nevzalo? Že já budu zabíjet ty vajca. Chtěli jste to, nechtěli jste mě pustit nahoru, tak jdu zabíjet vajca. Že by se mi to moc dařilo zrovna, ale ženská ještě není probuzená, přitom jsou tady otevřený vrata. To nebylo dobrý. Jsem tady zbytečně otevřel děvru. No a jsem prostřel znova. Ej jo, a minule, na začátku někdy, jak jsem nažavil tu věž, tuhle, jak jsem to udělal a proč jsem to udělal, co to mělo znamenat? To taky asi nedozvím. No, jak to, že se nenažavila? Ona tam nebliká šipka, takže to je o ničem. Zkoušet. Musel něco udělat někde. A pak to teprve projet. To byla přesně mířená střela do toho bonusu s vybouraným dveřím, jenže ty dveře nejsou vybouraný. A nebo se to tam netrefilo. Jak to tam vypadá nahoře? Teď! Teď byla žhavá. To je normální bonus. Čekal jsem něco extra. Jsou nějaký sudy za nima, nebo co to je, no. Tak já jsem se bál to odpinknout tak moc, až jsem toho neodpinkl už úplně vůbec. Jenže mi to, já bych radši chtěl tady to mít zabedněný dole, než bonus. Jo, není to odbednění tamhle vlevo nahoře. No, to už nezvednu, tohle už. No, už zapadlo dolů, to bylo jasný. Ještě mám potom jeden balón. To vypadá, že bych mohl nahrát nějaký score na zápis. Otevřu cestu domů. Respektive dolů. Domů taky, no. A jsem doma. Je to už je konec. Víc jsem měl bal jedna. No, aha. To mi to načítalo nějaký bonusy ještě. Tak teď už se tady moc nepředvedu. Teď jsem si zamknul prostředek, to je fajn. Teď jsem si projel prostředkem znova, zbytečně, ale to už nic nedělá. Teď nezvedat. Ježiš, ono mě to objelo. A už tam zase není zablokovaný. Ale ten... Drak má otevřenou kušnu. Mutace je tady. Ježíš, taková armáda těch kostlivců, to v životě nemůžu zmutovat potom. Ne, moje chyba. Takhle trapně, drak tady fluše něco. Když to tam krásně letělo doprostřed, to se měl zacpat a byl by v pohodě. Co je? Ale možná se ještě tady vylosuju. A napojím se. 400, takže já to máčknu, když tam bude 0. Teď. Jsem byl moc rychlej, no. Ale aspoň se zapisuju. Nevím, proč se tady s tím zdržuju, když to stejně se všechno vymaže. Tak dám ještě rychlou.
Takže teď se tam dějou věci, které se, no nevím, jestli to má opravdu vliv na tu fyziku. Dokonce měl draku odevřenou hubu. Už se dlouho nestalo. Stalo jenom jednou předtím. Je to rychlejší. Smrt je to rychlejší, rozhodně. To rychlejší, takže se rychleji dějou věci. Ale bohužel mezi ty věci, které se dějou, patří i smrt. No, nečekal jsem, že až zase takhle rychle moc. Takže poslední balón, zajímavý. Tohle bude asi nejnižší rekord, co jsem tady dal. Jdu nahoru a koule budou dole. Teď ještě nejsou, ale teď budou. Já mám takový pocit, že tady ty raz, dva, tři, čtyři. Čtyři rytíři, když je vyvraždím všechny, tak jediný, co to bude mít za následek, je, že tamtudy budu moct střelit balon nahoru. Pohodlnější. Teďka ho tam můžu dostat buď tady mezi těma packama, což je těžký, a nebo tím portálem, který se tam někdy objeví. Takže podle mě tam se nestane žádný zázrak. Mám 1400 bonus, protože už mám třetí balon taky. Ale to tady za ty druidy asi nebude 1500, hele. Za modrý to není, no. No, netrefím ho a netrefím ho. Zase nechci úplně blbnout, abych kvůli nějakému druidovi tady nestratil kouli dolů. Zelený za ty by měl být 1600, 1700, no. Už se vyznám v barvách. Tamhle dole, když půjdu, tak tam bude bonus. Za modrý nic není, ale 2000. Jo, oni se změnili. Ne. A 1200. A nic. Šedivý. A 1300. 400. To mám za to, že lezu do díry, ale za druida. A 1500. No, zrovna. A 1800. Sakra, se mi zase změnil. 900 za díru. Zlatý na nic jsou, jsou spíš nějaký hnědý. A je, jsem tady. No tohle mi přijde docela dobrý. Když se trefím nahoru, no, což jsem se netrefil, takže 5500. Nebo 55 000, nebo co to bylo. Portál, ale teďka není aktivovaný, já to tady nemám zacpaný, takže budu za chvíli dole. 3200 bonus. 3400, 500, 600, 900, 400, sakra, není to náhodou můj rekord v bonusu. Modrý jsou na prd, ty nedávaj. Doprčic, takhle trapně. Probuzená je, mutovat nebude, protože teďka končím. Mutuje. Ale jenom jednou. Sakra. Po druhý. To je trošku moc rychlý už na mě. Aspoň do modra by mohla zmutovat. No, tak to už nešlo. Zase do toho středu to vlítne. 4200 bonus. Tak teď mi tam napočítejte. Mám 1 200 000. Kolik bude za bonus? Ty milion. To nebyl, to bylo 100 000. No, tak 1 400 000, to není moc teda. Jsem čekal víc. 300 000.
Takže teď, až tam bude 0. Teď. Teď to vůbec nevidím, kdy je tam 0. No tak hezky mi to šlo, já se ani nezapisuju. Zkusím pomalej mod, tentokrát zase. Co to tam je za ten password? To musím prozkoumat. Jak password? Si tam dám jako nějaký cheaty nebo co? Tak mi to žádný password nedává, nebo jsem se nikam nedostal, to je taky možný. Že bych se dostal třeba do nějakého druhého stolu. A tam získal kód? No, to je možný. Dobrý. Takže na první balon jsem nahrál 50 000. Teď nedokážu vystřelit ani balón. Já už to natahuju teď. No, drak dostal do čumáku, takže to už víme, že je jenom bonus pointy. Stejně jako lepka. Aspoň teda vím to tím, že si to myslím. Ženská není probuzená, to je škoda, že to neuvidím, co bude potom. Už mohla být zmutovaná, kdyby byla probuzená. Už mohla být zmutovaná po druhý. Jsem se konečně trefil sem a tady je bonus. Zajímavý. No, tenhle bonus si nikdy nedám. Když je to vůbec neodpinknu, ježiši Maria. Jako nemusím se rozčilovat, abych to stejně. Zatím jsem žádný bonus nedal. To už jsem jich tam měl aspoň 10. Takže. No, probuď. Ne. To letí dolů, to asi skončí přímo v prostředku, že to nechytím, to už znám. K podivu ne, tak až teď. Mě to tam nadspalo věž, takže je to dobrý. Ale bych si mohl tady vybourat buď ty vajca. A nebo se dostat nahoru. Vajce by byly dobrý. Když to mám tady zablokovaný, bych se mohl zkusit trefit do té držky konečně. Tohle byl zase nějaký divný záchvat fyziky. Ne, naschvál to jde nahoru, abych si to tady užíval. A dole to mezi tím ten prostředek zmizel, no a zase jí to neprobudí. Kde jsem? Jo, já jsem na kouli. No, takže aspoň je probuzená, no. Už mohla být dvakrát zmutovaná. No hele, já jsem se dostal poctivě až nahoru. No, zelený, dává hezky body. Že do nich jsou potřeba dvě rány. Děura, do který se nemá chodit, dává 100. Je potřeba tady vybrat pořádný násobič, když chci mít pořádný skóre. Takže to bych na to musel taky trošku hrát. No. Teďka mutuje i tamhle ten vpravo nahoře, protože ten bonus už jsem tam vyžral. Takže tímhle způsobem trefit se tamhle doprava nahoru, by to, tam se jakž takž jako trefit můžu. I když dost blbě. Ale tamhle doleva, tam se musím trefit spodem, to je horší. To jen tak neudělám, to je spíš náhoda. On to ještě zacpaný? To se divím. Že by to nebylo na čas. Ale třeba když trefím draka, no spíš ty vajca, takže to zmizí pak. Nevím. Vypadá, že ne. Tak nevím, kdy to mizí. Nebo jestli to opravdu počítá čas, že jsem tady dole. Tak to po čase zmizí. A když jsem nahoře, tak ne. Že by to bylo takhle vymakaný.
Zase se mi ta koule přilepila na packu. Já jsem v mutační místnosti. No, no, no. Ne, tam je to zabedněný. Bych chtěl vidět, jak to hraje někdo, kdo opravdu míří. Protože samozřejmě na Amize, když jsem třeba hrál Slam Tilt, tak tam se dá mířit mnohem líp, ale tady je to takový, ty úhly úplně neodpovídají. Já si to pohřbím sám dobrovolně. Poslední míč. Mutace, prosím. Ještě třikrát, no to bych chtěl moc. Třikrát je moc. To je moc i na přání. No, skoro to tam trefil ten kostlivec, se snažil jako. Snažil se mi pomoct to tam šťouchnout, ale nezadařilo se mu. No, ještě dvakrát. To už zvládnete vy kostlivci, ne? Jsem se vrátil až úplně nahoru. No, jako dobrý, že jsem tady nahoře, ale já bych chtěl mutovat. A druidové to rozjížděj. A necháme je na pospas. A tím je blbě. Mohl jsem je zabít a tím je zachránit, ale ne. Já totiž chci tohleto. No, zase kousek stačil. Ne. A jsem háj. Zajímavý. Nevím, jak jsem to zap. Ale už jsem se viděl mrtvej. A jak to, že drak má otevřenou hubu, když nemá zničený všechny vajca? Nevím, ale tady jsou nějaký červený. Já jsem zase nahoře. No toto. Co se to tady děje? Otevřel hubu ten nahoře. A hned to do ní schytal. No a tady není žádná podlaha, tady jsou všude packy. Takže by tohle bylo všechno. Ještě dva. Ne, to nebude všechno. Nebo bude? Nebude. Škoda, už jsem si říkal, že jeden bonus bych mohl dát. A tím se mi spíš zdá, že jich tady bude nekonečno. No, to už se nedozvíme. 400 litrů jsem za to dostal. No. Jako proč ne? Takhle, hele, mutace, tak dobrý. Žádný jako špatný. Že by to bylo trapný, jak jsem původně myslel. Takže hned opravu, že to bylo fajn. A teď ještě jednou zmutovat. Ještě jednou. Prosím vás, nedělejte nic a já ať taky radši nic nedělám. Já musím dělat. Už tam jde nová várka. No, tak jsem aspoň tady nahoře v bezpečí. Trošku to tady projedu. 4 žárovky svítějí, to je dobrý znamení, nevím sice k čemu, ale... Uf, už jsem to viděl, že to padá dolů. Ježíš, oni jsou ty žárovky ještě tamhle vlevo svítějí 3 a tamhle vpravo 2 nesvítějí a 1 jo. A doteď nevím, čím se rozsvěcejí, možná lepkama. Hele, koule se tady narovnaly. No tak drevo tam krouží. 2 světýlka, rozsvítit potřebuju. No už má zase otevřenou držku tamhle ten démon nebo co to je. Když se tam trefím, tak to bude bonus. Já bych chtěl spíš rozsvítit ty žárovky ještě. Netrefí to ty lepky na schvál. Jsou tam 4 a žádnou to netrefí. 3700 bonus point. Ne, já nechci do držky ještě. Asi tady chci nabírat body. 4100. Ty lepky nejdou trefit, aha. Oni jsou nějaký zasedlí trošku. Trochu zacvaklí. 4600 bonus point. 700. Co kdybych udělal 10 000, to se asi nestane. Ale žárovka. A lepky se otevřely. Už se zase zavřely.
Nebo ne? Ale už zbývá jenom jedna žárovka. Jo, jsou odevřený lepky, vylezlý. 5000 bodů. Bonus. 5200. Lepka zavřela, nebo lepka, no je to asi nějaká lepka, je. Zavřela hubu. Což mě nevadí, aspoň mě nepožene do nějakého bonusu, ze kterého stejně budu mít pár bodů a stejně toho nedám a vykopne mě to a odstraní to ty koule. Já chci rozsvítit tu poslední žárovku. Možná když zabiju všechny druidy a přijde nová várka, jak se rozsvítí žárovka. Takže teď uvidíme, možná, co se stane, když se zabije poslední várka. Ale bohužel ne, tak já nevím, na čem to závisí. Ale před chvílí ještě tam nebyly rozsvícený dvě. A teďka už je tam nerozsvícená jedna vpravo. Teď nade mnou skoro. Šest tisíc bonus. 600. To radši nebudu takhle detailně sledovat. 6300. Hele, už svítí. Tak už svítí všechny žárovky, tak... A nic se tady pořádně nezměnilo, tak nevím teda, co to má znamenat. Tady dole svítí krát 5. Tohle svítilo i předtím, myslím. Tamhle svítí nějaká sedmička na tom... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Šestka. Římská. Tím směrem to ukazuje, že tam bude bonus v té díře. Jasně. To je ale divný. Jo, není. A když to bude ukazovat dolů, tak bude bonus, když mi to propadne dolů. Že na všechny směry to někam jde poslat, kromě toho dolů. Ten dolů nemá. Ne, bonus bude sakra. 6600 mám bonus point. No, tady to asi oddělám. No, oddělal jsem jednu hlavu. Hele, se to tam nějak zaseklo. Hezky, dobře. Já jsem myslel, že jsem ten oheň, co tam lítal, to tak plete hrozně. A možná díky tomu žiju. Proč jsem to nezmáčk dřív? Tady jsem viděl šanci, že to šlo zničit celý. Já nedodělám žádný bonus nikdy. No a koule jsou v tahu. Co je? Extra ball. Teď mám všechny bonusy. Tady všechny žárovky rozsvícený taky. Ale ty koule jsem nedal dohromady. Je všechno rozsvícený. Co se stalo? Já jsem vůbec neviděl, kam jsem se trefil. Tam byl takový bordel. Asi drakový do držky. Mám takový pocit. No co to je? Tohle to přece nejde, tyhle bonusy. Nula bodů, no. No jo, drakový do držky jsem se trefil. Takže to byl bonus, jasně. To jsem... Stejný bonus bude, když se trefím tamhle ty lepce do držky. No. To je jasné. Ale odevřela. Můžeme to rovnou zkusit. Nemůžeme. Ale ještě žiju, ještě je ta šance. Lepka má odevříno. Teď svítí všechny ty žárovky. Ještě zmutovat bych chtěl, prosím. To radši zmutuju, než tady do lepky. Lepka bude stejně jenom bonus. Mutace může být třeba nový obrázek. To prčit do nosu jsem jí trefil. No to si děláte srandu, takhle trapně bočním tím. 6600 bonus. Krát 109, krát 5. Žárovky se tady vypínají. Zasínají mi tady dole věci. 50, 40. Všechno, co jsem rozsvítil, to mi zasnou. A to mi vynulují ty bonus body. Jak to? Já jsem chtěl, aby to bylo až na konci. 6 milionů. Jsem se překonal. No, teďka už zbývá jenom... Kdyby tam nebyl, tak to tam krásně letělo. No, nebo by to takhle taky nedoletělo, jako teď. Zmutovat. Prosím, zmutuj. No, jich je tady moc, to tam nemůžu prostřelit nikdy. No, já to tam trefím dolů ještě. No, tohle už nešlo zachránit. To ne. Proč? Taková škoda. Že si můžu vylosovat připojení, ale to se mi povedlo jenom jednou a jsem to ani nečasoval. 6 milionů 900, proč to nedá aspoň nějak? Hezky, já to dal. Já to trefil 700 a skóre končí na 700.
Takže je to tak, jak jsem vyvěštil. Ještě nějaká šance nahrát aspoň 7 milionů, aby to bylo zarovnaný. A nebo hlavně zmutovat. Zmutovat a pak už klidně můžu chcípnout, i když nebudu mít 7 milionů, jenže já už mám. Oprčit, zase jsem to udělal blbě, neměl jsem to dávat nahoru, tím jsem to zablokoval. Já nechci i na ty draky, já chci nahoru. Do lebky taky ne. Ne, jsem už vůbec. Ale aspoň těch 7 mega jsem udělal, no, jsem to zarovnal. Ne 6, 9, ale 7. Nějaký malý bonus tady dostanu. Podepíšu se. Na první. Ma. I. R. Tak 7 150 200. Tak to je všechno, co jsem tady dokázal zatím. Šlo by to i víc. No je to parádní hra, podle mě. Nechám tady běžet demo. Takže líbí se mi na tom, že je to 2D. Necpali to do nějakého pseudo 3D, protože to je potom méně přehledný. A je dobrý, že je to takový vlastně trojstůl. Že je to na tři různý úrovně rozdělený. A když se posunu tím míčkem vejš, tak mám vlastně jako kousek vlastního stolu a ještě jsem v bezpečí, že když mi to propadne níž, tak jsem pořád ještě v bezpečí a když mi to propadne ještě níž, tak pak teprve jsem v tom nebezpečí, jako to bývá normální v normálním pinballu, kde je jenom jedna ta část vlastně, sice delší, ale jenom jedna. No, grafika je parádní. Animace, všechno, k tomu nemám žádnou výhradu, všechno je super. Ta fyzika je taková divná trošku, občas se bagne, když chci odpálit ten míček a on se mi přilepí na tu páčku, tak to je jedna divnost. A potom občas se to, ten míček někde zasekne, že se zastaví a nehejbe se, ale to jde vyřešit tím, že se kopne do toho automatu jiným tlačítkem a on se zase pohne dál. Ale jednou, jak se mi to seklo tam nahoře, tak tam vlastně, kdybych mi šlo jenom o skóre, tak jsem to mohl nechat spuštěný, já nevím jak dlouho, x desítek hodin. A tam, protože tam to bylo zrovna v místě, kde se objevují ty nepřátelské koule, které tím, že přejedu, tak bouchnou a vůbec nějak neovlivňují ten balónek, ten směr. No balónek, to není balónek, že jo, to je koule železná. No a tady to může být balónek. Takže ten míč tam byl, balón, no ta koule, tam byla vlastně uklidněná na jednom místě a pod ní se pořád objevovala ta nepřátelská koule a za to, to se hned zničila, za to jsem dostával body. No ale to asi není bug, no, to je prostě místo, kde se to může stát, no. Šlo by to asi vyřešit, kdyby se ta fyzika nějak víc propracovala, myslím, že to není důležitý, protože stačí kopnout do automatu, ono se zase rozjede. Horší je trošku to odpinkávání těma packama, protože za prvý oni mají, jak to zmáčknu a oni se takhle otočejí nahoru, tak je vidět, že to trvá nějaký čas. Což je logický, ale v reálu nebo i v jiných pinballech je to prakticky skoro okamžitý, že to ani nejde postřehnout, že se to otočí. A někdy jsem zaznamenal to, že jsem to prostě nestihl. Včas jsem to zmáčk. Ale než ta páčka dojela nahoru, tak ten balon proletěl, nebo ten míč, nebo ta koule. A kdyby to bylo okamžitý, tak bych tomu zabránil, tomu proletění, tomu propadnutí. A druhá věc je to míření s tím. Zase, když to budu porovnávat s tím nejlepším pinballem na Amigu, s Slamtiltem, tak tam jde krásně odhadnout, kdy to mám zmáčknout, aby to letělo v tom správném úhlu. Tady to moc odhadnout nejde, protože ty úhly jsou takový divný. Ne úplně reální, takže zatímco tamhle vidím nějaký portál, do kterého bych se krásně normálně trefil, nebo aspoň bych se trefil na tu zeď, která k němu vede, tak tady vůbec nemám šanci se tam trefit. Možná to je jenom tím, že to hraju teďka poprvé a nemám v tom
ten skill, že to neumím nasměrovat tak dobře, ale zkrátka, kdyby ty úhly jsou prostě horší, no hele, teď jsem tam zasekla koule zrovna. Takže tím, to míření je horší, no. Ale hrozně se mi líbí, že tady je hrozně moc různých věcí. Že to není takový stereotypní, jenom někde vybourat něco, abych dostal krát dva. Což ve skutečnosti třeba nakonec i je. Ale je to stvárněný tak, že tamhle ničím vajíčka drakovi. Trochu mě zklamalo, že to zlato, který on si tam hlídá, tak se z toho z něj nijak nevysype, že by ho třeba... Nebo ono se třeba možná vysype, že když třeba odevře tu hubu a já do něj vlítnu a dokončil bych ten bonus, tak by se třeba to zlato vysypalo. Nebo nevím, nepodařilo se mi žádný ten bonus dokončit, protože jsou těžký. Je to jenom ta jedna malá obrazovka. Ten balón tam lítá hrozně rychle. A často ty nepřátelé jsou blízko, takže to hnedka odpálí dolů a já to nestihnu zachránit. A někdy to, nebo mockrát, to ani zachránit nejde nijak. Tak to je škoda s těma bonusama. Navíc ty bonusy vám ještě vyžerou, myslím, ten bonus points, který bych si jinak normálně furt zvyšoval a zvyšoval a pak za to měl asi víc celkem. Jo. Nevím teda, jestli je to výhoda nebo nevýhoda, jestli to takhle funguje. Jestli je lepší mít ten bonus větší na normální hru, anebo jestli si ho vyzvednout v tom bonusu. Mně to skoro přišlo jako, že v tom bonusu o něj přijdu spíš o ten bonus. No a jinak je tady spousta zajímavých věcí. Tamhle jsou vrata, které jdou probourat. Pak tam přijdou ty rytíři, které musím ničit. Akorát, že předpokládám, že když je zničím, tak pak se tím jenom uvolní ta cesta tou kuličkou nahoru těma vratama, kam se stejně moc krát netrefím. Takže kor ještě s tímhle zaměřováním, takže to je takový nic moc. Tahle mutující hlava, to je taky super. Nejdřív ji musím probudit. Potom musím trefovat tady ty dva portály, z nichž některý může být i bonus. Nevím teda úplně, kdy se ten bonus tam objeví. Vždycky, když tam svítí šipka zelená, tak je tam bonus. Mám takový pocit. Ale kdy se ta šipka zelená objeví, to teda ještě jsem nezjistil, na čem to závisí. No a jinak, když tam ta šipka není, která může být teda i na ostatních portálech, tak tím, že tam hodím tu kouli, tak ta lebka, nebo ta hlava tý ženský, vždycky mutuje do draka. Takže každý to zmutování změní její ksicht do nějaký jiný podoby, která je víc podobná drakovi, ale bohužel se mi nepodařilo ještě, když už skoro byla drak, už ani nebylo poznat, že je to ženská, ještě jednou to tam hodit, to už byla podle mě poslední fáze, co by to udělalo. Ale stejně předpokládám, že by to udělalo něco jako, že mi to dá bonus a objeví se tam zase ta hlava na začátku. No a potom tam nahoře, tam to teďka moc není vidět. Tam je ten kolotoč s těma druidama, tak tam je taky sranda, když trefím zase portál dole. Přímo se objeví tady tři portály, jak mi to pošle nahoru. Tady nad packama. A ty koule tam ucpou ten východ, takže já mám docela dost času. Vypadalo to, že to není omezený časem. Takže já mám dost času tam si vyžírat, nabírat body. Protože ta kulička nemůže spadnout dolů, pokud já jí neodevřu cestu teda, dobrovolně. A nebo pokud netrefím nějaký bonus, nějakou cestu do bonusu. Což kolikrát nechci, rád bych tam ještě vyžíral, no, ale ta koule tam zajede a v bonusu prohraju. No a pak ty koule už tam nejsou a normálně hraju dál. A když skončím všechny životy, tak... Ještě se, je tam taková poslední záchrana, že to losuje poslední tři čísla po stovkách teda, takže 10 čísel, nebo i nula je tam, takže 10 čísel. Podle toho, když to stihnu zastavit tak, aby ty tři čísla souhlasily s mým skóre na konci, tak ještě dostanu jeden balón a můžu pokračovat ve hře. Na druhou stranu mi tam chybí jedna věc a to je to, o čem jsem taky už mluvil. Mně přijde, počkat, že ta koule jak jezdí tady po tom kolotoči, že ten kolotoč je jako vyboulený. Proto se mi zdálo předtím, že ta koule tam jela tak nějak divně. Že to jelo jako do kopce, ale no, těžko říct. No takže chybí mi tam ta věc, že když odstartuju hru, vystřelím ten míček,
A on mi hnedka během prvních 5 sekund třeba. Prvních 5 sekund propadne dolů a hned ho ztratím. Takže ho opravdu ztratím a mám po vtákách. Většinou to bývá tak, že právě když takhle rychle ztratím ten míč, takže se mi vrátí a vystřelí se znova, mám jako druhý pokus zadarmo, protože jsem hrozně moc rychle chcípnul a tím se to jako zachrání. Tak to tady není, jo. To je asi jediná výtka, kterou k tomu mám. Kromě toho, že jsou těžký ty bonusy. Asi 10 jsem jich měl, bych řekl. A žádný jsem nevyhrál. U toho jednoho už jsem měl na mále, že už skoro u těch hlav dračích, co tam byly, se tam ten míček trochu zaseknul nahoře a vymlátil to tam, už zbývaly jenom dvě hlavy a já tentokrát teda vlastní chybou jsem ho pustil dolů a taky jsem to nevyhrál. Takže to je škoda. A jinak jsem se chtěl ještě podívat. Tady nahoře jsou ty bonus pointy, které získávám za ničení speciálních věcí a nebo za mlácení do toho draka a nebo do té lebky. Případně za navštívení portálu. A to je potom v tom násobiči, kde se to násobí. Plus ještě násobič, který tady normálně sbírám, jak jsou tady vidět nerozsvícený ty čísla, krát 3, 5, 7, 9 a tak. Tak to se tady potom časem rozsvěcí a pak díky tomu se nabírají velký skórata. A do té lebky jsem se teda netrefil. Protože já teda vlastně nevím, jak ona má odevřít tu hubu. Já jsem si myslel, že se musí zničit vajíčka toho draka. Což jsem někdy udělal. A ona ji opravdu odevřela. No ale pak zase v nějakých případech jsem to neudělal. Jenom nějaký byly zničený. A ona ji taky odevřela, takže nevím. A taky se mi líbilo to v prostředku, ta věž, co tam je. Která rodí ty žáby, takový hnusný, tvrdý. Že tam, když se člověk trefí, což se teda trefí těžko, ale... Docela dostkrát jsem se tam trefil, je to docela hubená děura. Tady, tam svítí ta zelená šipka. Tak dole mezi packama se mi objeví ten vršek té věže. A vlastně ta kulička tam tudy nemůže spadnout. A když se to ještě zkombinuje s tím, že na levý straně se tam v té uličce, v té postraní levý uličce, se tam zacpe vlastně ta cesta takovou páčkou. To taky nevím, když se stane, že se ta páčka tam vohne. A ještě tamhle vpravo, jako je to teď, je vlastně otevřená ta roura, kterou se vystřeluje kulička. Že to nespadne dolů, ale vlastně do toho vystřelováku, takže o to nepřijdu. Takže potom mám vlastně celý spodek ucpaný a nemůžu prohrát. Jenže bohužel je to na čas. A nebo ty zavírání boční jsou na to, že jednou jak se tam ta kulička pošle, tak ono se to tím vypne. Ono to zachrání, ale pak už je tam díra. Takže tohle bylo super a hlavně to mezi těma packama, to tam úplně ucpe, to je taky paráda. Jsem nečekal, že tam bude. A dost to zachraňuje teda. Protože někdy ta kulička padá tím způsobem, že opravdu nejde zachránit nijak. A padá přímo prostředkem a nedá se to na ní došáhnout. Na rok 1990 si myslím, že docela hodně dobrá hra. A i obecně. Já ještě zkusím tady nějakou věc. Password. Takže tady nevím. Já jsem se možná nedostal dál. Možná jsou tam další stoly, to netuším. Jak to odstartuju? Asi nijak. Takže to jsem se jako skončil. Shift ještě můžu zkusit. Ne. Tak nevím. Tak já jsem chtěl ještě zkusit pro dva hráče, ale ono to asi nemá smysl ani zkoušet pro dva hráče, protože je jasný, že tam nebudou hrát oba na jednou. Ale bude hrát nejdřív jeden, ztratí kouly a pak bude hrát druhý. Jako vždycky. Takže to by bylo k téhle hře všechno. A myslím si, že to je jasný kandidát na super hodnocení po dlouhé době. Perfektní hra. Parádní. Prostě super. Se nedá nic jiného říct. Jasný. Takže já to vypínám.
a půjdu losovat hru, co budu hrát příště. Zapnu tady viditelnost. Tady toho Devil Crushe odstraním. A vezmu si tady platformy nejdřív. Tak a vylosujeme platformu, ze který budu hrát. A ta se jmenuje Lynx. Ten tady chodí nějak často. Co to bylo minule? Už ani nevím. Jo, to byla ta logická. Aha. Takže Lynx. A když často tady budou hry z Lynxu, už je jich tam jenom 61, tak to se brzo vyplejtvá. Lynx. Nakonfiguruji moment, ještě se podívám, z jaký platformy jsem ještě nikdy nehrál tady v tom, v této stadě videí. Jestli tady něco takového je. Není. Už jsem hrál ze všeho. Takže, co to bude za hru? Battle Wheels. To vypadá jako nějaká závodní hra proti sobě. Určitě se tam bude střílet, když je to battle. No, když jako nemusí. No. Ani to nemusí být auta, že jo? Kola má spousta věcí. A zase mně přijde na mysl, že to bude pohled zhora, protože mám furt zakódováno, že na Lynxu nemůže být nic jako 3D hra, což mě minule vyvedlo, no předminule, z omylu. Takže vůbec nevím, ale předpokládám, že to bude nějaký, budou nějaký závody. Určitě tam budu jezdit nějakým pohybovadlem. A náhradníka prvního vylosuju, a to je Hard Driving. Tak to bude taky nějaký řízení auta, tentokrát určitě. A třetí, Power Factor. Tak to vůbec netuším, co by to mohlo být. Ale já si myslím, že stejně skončíme u toho prvního, jako vždy zatím. Takže bojovní kola. Jinak se můžete podívat tady ještě na web. Je odkaz i pod videem, kde je přehledný seznam všech těch videí, co mám. Protože na YouTube se v tom nedá pořádně vyznat. No a příště si dáme bojovní kola. No. Tak jo.